Takže ne... Co tady, takže jsme zase já jsme tady s Limonem a hrajeme zase TNT mody. Jo. Dneska jdeme na týr dvojku a dáme i týr trojku, protože tady těch TNTček moc není. A Lemon začíná... No už to padá, vole, prdele. Jaký máš TNTčko, mi řekl. Tak, jo, to 500krát dám, bude tady. To je bomba. Kámo, to radši budem tady někde, protože to je fakt silný TNTčko. Vole, já jsem to nestihl, mě to laglo. Tady představoval. Že další je, no to mě poser, Meteor TNT. Jo, tak to je pohledat. To bude bomba. Děj, odpaluj. O ne, lag, už to letí. Letí to! A já mám dvě TNTčky, mě to laglo. No, jakoby nelaglo, ale laglo se jako, a to je na server. Ono to ničí. Nebo ty to hele, ničíš? Já, ne, ono se to ničí. Ono se to ničí, já to slyším. Já tady se ničí, já mám bejde ten meteor. On se ničí, já tě nevím ani, on kamo, tady všechno padá. Čau. Do prdele! A víš co, Při tom lagu já jsem si skopíroval ten meteor, já ho mám v ruce. Kámo, to se no to mě já mám Little Boy Atomic Bomb. No, no tak to bude bomb. Ne! Oh, no tak to je nahoře. Cobalt Bomb. Ej, ten. Paluj. Oh. Ty vole. Kámo. Nuclear Bomb Disaster. Já myslím, že to bude trošku na rychlejc tady to video, ale to bude zase lak jak svině. Ne, kam já už to nechci dělat, opal to teďka ty. A já mám lag, jak jo, já jsem slyšel ten... Ty vole! Ty vole! Mega TNT right, no tak to bude mega. No tak to neodpaluju. Ne, odpalujem to. Oh, kam je, teprve to běží, teď to odpadá. Ty vole! No. Takže máte i Merry Christmas, mentečko. Jo, yeah. ta hudba. Ty co to udělalo tam s těma slyšíš tu hudbu? Slyšíš tu hudbu? Jo, a co to dělalo s těma, co to udělalo? Dun dun dun. No. Tak já si to budeš cheatovat, tak chceš pěkně zmrt, počkej. Pojď. No, hele, chceš mít content? Tak teďka zavři oči a jestli se podíváš, tak to nebude tak dobrý. Počkej, já tě tady jenom hodně. Jo, Jsi to odpálil? Ne, odpálil jsem Big Tent. Takže, máme tady. Wow. To bylo všechno? Ne, on to furt bouchá. To je na portní nás třeba na 100. Já mám tady Big House Tent, takže prosím, ať to nějaký velký house. Jo, a dokonce nedru... Tady jsou dveře, ty železný. Enterkal, zavři oči a měj v ruce Flint and Steel. Ne, to nedělej, fakt věř mi. Zavři úplně oči, co nejvíc můžeš a měj v ruce Flint and Steel. Jo! Nej, takže, mám tady Lava Ocean TNT. Lemon. To je laglý. Ta láva je všude. Leguérně to spadlo. Furt se tady to video líbilo. Mě se můžete zajíchat like, komentář. Já tady ještě odpaluju. Teď může být můj pohled. A Lemonovi videa budete i v popisku a zatím čau čau. Little Atomic Bomb TNT dostalo 7. místo, Cobalt Bomb TNT se 7,5 bodmi je na 4. místě. 8. místo získalo to hnusný no name TNTčko. Já vám to jednou vyjmenovat, prostě vyhrálo Lava Ocean TNT. Já fakt se to líbilo teda a užijte se outro. Tak čau.